Ve Štěpánkovicích se hrál již tradiční turnaj. Pořádáme již několikátý ročník fotbalového turnaje Opava starosty. Má to tady už silnou tradici. Každý rok se tato fotbalová akce těší velkému zájmu a také letos se sjeli týmy ze širokého okolí. Jezdí vlastně týmy z Vítkovic, z Opavy. Měl tady přijet Baník, bohužel na poslední chvíli se omluvili, a vlastně Dolní Benešov, Hlučín, takže velká účast všech velkých i menších týmů tady na tomto turnaji. Vzhledem k zápasům pod širým nebem pracovali pořadatelé vzhledem k počasí s různými možnostmi zajištění hladkého průběhu turnaje. Ve hře byl pohár starosty města a další poháry a mladí fotbalisté se velmi snažili podat co nejlepší výkony. Měli jsme připravené 4 hřiště, měli jsme připravenou i variantu B, kdyby moc pršelo, bohužel v noci nám přišla tady ulicha, ale přesto jsme se s tím nějakým způsobem vypořádali a dokázali jsme ty hřiště nachystat tak, aby se mohl turnaj uskutečnit. Pro diváky byly připraveny doprovodné aktivity, jako třeba kolo štěstí. Turnaj se těšil také hlasité podpoře diváků, zejména rodičů. U mladší přípravky vlastně zvítězil tým Slezského FC Opava, u starší přípravky zvítězil domácí tým Štěpánkovic. Všichni hráči předvedli svůj talent i fyzickou přípravu, ale zvítězit mohli jen ti nejlepší. Především teda bychom chtěli poděkovat samozřejmě obci, různým menším sponzorům, bylo jich opravdu hodně, teď všechny vyjmenovat, asi to bychom tady měli na dlouho, ale všem moc děkujeme, i díky nim vlastně se tady ten turnaj může uspořádat a může mít takovou silnou tradici a ti velké týmy z těch měst, jako je Opava, Hlučín, tady můžou přijet a zase jsme dostali opět super zpětnou vazbu, pochvalu za uspořádání toho turnaje a za celkovou organizaci, která byla, myslím si, že na velmi dobré úrovni. Ze Štěpánkovic, Radana Doležilová. A tam je Davča, on tam má dva.